Om Ajnana-Timandasya Jnana-Shalakaya Chakshunitam Yena Tasmai Shri-Gurave Namah. Nama Om Vishnu-Padaya Krishna-Vastaya Bhutale Srimate Bhakti-Vedanta Swamiti Namini. Namaste Saraswati Devi Gauravanya Pracharini Nirvishesha Sunyavadi Paskachaya Dasatari. Srila Prabhupada ki. So we continue with our seminar, Attaining the Bliss of Chanting. Tak pokračujeme v tom našem semináři dosažení blaženosti ve zpívání. And we know there are 10 offenses against the holy name. Víme, že je 10 přestupků proti svatému jménu. If one commits these offenses, one may chant for many lifetimes with offenses, but will not make spiritual progress. Když někdo zpívá se všemi těmi přestupky, tak může čintovat po mnoho životů a neudělá žádný duchovní pokrok. But besides the 10 offenses, there is the 11th offense. Ale mimo těch 10 přestupků je tu ještě 11. přestupek. The 11th offense is to be inattentive while chanting. 11. přestupek je nepozorné zpívání. Does someone have that problem here? Má tady někdo takový problém? Oh, I'm not the only one. Tak nejsem ten jediný. Then it's maybe worthwhile to discuss it, right? Tak to je docela dobré o tom hovořit, nebo ne? And hear what Bhaktivinoda Thakur says about it. Tak pojďme se podívat, co o tom říká Bhaktivinoda Thakur. So one morning in the temple after the Bhagavatam class, one devotee said to another devotee, Tak jednou v jednom chrámu po přednášce Bhagavatamu jeden oddaný řekl druhému oddanému. he said, "You were not in the class this morning." A řekl mu, ty jsi dneska nebyl na přednášce. And the devotee replied, "No, I was there. I was sitting at the back." No, a on mu odpověděl, ne, já jsem tam byl, já jsem seděl vzadu. The other devotee responded, "Yes, I saw that your body was there, but your consciousness was somewhere else." Ano, já jsem viděl, že tam bylo tvé tělo, ale tvé vědomí bylo někde jinde. So we are a spirit soul. Tak my jsme duchovní duše. We are the consciousness. My jsme vědomí. If we chant the holy name, Pokud zpíváme svaté jméno and the consciousness is not there, a to vědomí tam není, are we chanting? zpíváme, The lips are moving, ty rty se pohybují. and something what resembles the holy name comes out, A z těch jako hlásek tak vychází nějaké svaté jméno. but we are not chanting. Ale my nespíváme. And we have promised to the spiritual master we chant 16 rounds. A my jsme slíbili našemu duchovnímu učiteli, že budeme zpívat 16 kol. We means the consciousness. My znamená, že to vědomí. We must be there. My tam musíme být. If the lips are moving and your consciousness is somewhere else, you are not really chanting. Pokud naše rty se pohybují a my jsme někde jinde, tak skutečně nespíváme. At least not from the perception of the soul. Alespoň ne z toho vnímání duše. Because our real self means the soul. Protože naše skutečné já znamená duše. Which is the cause of our consciousness. Která je příčinou našeho vědomí. When our consciousness is not into the chanting, then the soul is not chanting, only lips are chanting mechanistically. Takže pokud to naše vědomí není v tom zpívání, tak duše nespívá, pouze rty zpívají mechanicky. The holy name is Krishna. Svaté jméno je Krishna. If we do not give attention to the holy name, nedáváme tu pozornost svatému jménu, we are not giving attention to Krishna. tak nedáváme pozornost Krishnovi. So inattention is counted as one of the apparats. Tak nepozornost se řadí mezi aparáty. So one may overcome all these other offenses. Tak osoba může překonat všechny ty ostatní přestupky. And is chanting continuously. Když on jako pokračuje v tom zpívání. But if one commits this apparat, love of God may not come.
Ale pokud někdo dělá tuto aparádu, tak láska k Bohu nepřijde. So, what are the causes of inattention? Takže to jsou příčiny té nepozornosti. Uncontrolled mind. Uncontrolled mind. Ovládnutá mysl. Attachment to sense enjoyment. Attachment to sense enjoyment. Připoutanost ke smyslovému požitku. Tak jakože, že si myslíme, že je něco lepšího než Krishna. We think that there is something better than Krishna here. Hmm. Okay. Yeah. Other proposals, Nějaké návrhy další? experiences. Fear, anger and greed. Strach a chamtivost. Yeah. Okay. Maybe this sambandha jnana, lack of. Yeah. Možná jako nedostatek té sambandha gyány, toho poznání. Lack of sambandha, yeah. That we know who, that we are a servant of Krishna. Že my nevíme, že jsme služební Krishna vlastně. Hmm. Třeba jako moc povinností, že potom se žene hlavou moc. That maybe we have so many duties that we think just about our service. Yeah, we think about our service more important than this chanting. Ano, tak si myslíme, že ta naše služba je důležitější než to zpívání. Laziness. This Laziness. laziness. Lenost. In what sense? Jaký It's smysl? too difficult to concentrate. Too příliš- difficult. Je Okay. příliš obtížné se soustředit. It's more easy to be lazy. Tak je snadnější se jako líný. Yeah. That's, mhm. Yeah. Shall we hear what Srila Bhaktivinoda Thakur says? Yes. Well, he lists three types of inattention. Tak Bhaktivinoda Thakur tomu říká, že jsou 3 druhy nepozornosti. The first is indifference. První je lhostejnost, The second is laziness. druhá je lenost And the third is distraction, a třetí je rozrušení, attraction for other objects. připoutanost k ostatním objektům. I think we got examples of all three. Myslím, že jsme tady řekli příklady všech těch 3. The first is indifference or apathy towards the holy name. První je lhostejnost nebo je apatie ke svatému jménu. Common men have attachment to so many material things. Běžní lidé mají jako apatii, připoutanost ke spoustě věcem. And the mind wants to do something else during the chanting, attracted by these things. A mysl chce dělat něco jiného během toho zpívání, jak jsem připoutání těm věcem. His heart will be absorbed in material objects. A to srdce je pak absorbované v těch hmotných objektech. When we have that problem, Bhaktivinoda Thakur, Srila Bhaktivinoda Thakur says, how will that absorption in this material object benefit someone? Když máme ten problém, tak Bhaktivinoda Thakur jako říká, že to naše absorpce v těch smyslových objektech, tak co nám to dá za prospěch? Is there any benefit? Je to nějaký prospěch? Any benefit in making your shopping list while you are chanting? Je tam nějaký jako prospěch, když uděláte si ten seznam, co musíte koupit během zpívání? Of thinking about the problems that you still have to solve. Nebo přemýšlení o těch problémech, které ještě musíme vyřešit. That, so yeah, you make your agenda what you are going to do today. Že my děláme ten seznam, co musíme dneska udělat. No, if we chant with attention, then we have benefit. Ne. Pokud ale zpíváme z pozornosti, tak pak z toho máme prospěch. That will give us spiritual strength To dá duchovní sílu, to resist Maya during the day. abychom odolali máje během dne. It will not benefit us, but easy to say, yes, we have that problem, and what's the remedy? Že to nám nedá žádný prospěch tamto, ale je to jednoduché to říct, ale tak co je ten lék? How to solve that problem? Jak vyřešit ten problém? Chant with
association of devotees. Chant with association of devotees. Zpívat ve společnosti oddaných. Okay. Srila Bhaktivinoda Thakur says a similar thing, but it's a little more explicit. Bhaktivinoda Thakur říká podobnou věc, ale je to malinko více explicit, jako dopodrobná. Because if we have all that problem, Protože pokud my všichni máme ten problém, we are associating with devotees but with the same problem. protože s oddanými, ale se stejným problémem. That, Advanced devotee. so therefore Bhaktivinoda Thakur said one should take on associations with Vaishnavas who are properly chanting. Takže Bhaktivinoda Thakur říká, že se máme združovat s oddanými, kteří správně zpívají. And not just taking association of such devotees, but in a place sheltered from the material influence. A nejenom ve společnosti těchto pokročilých oddaných, ale i na místě, které je jako ochráněné od toho hmotného vlivu. In a holy dham. Ve svatém dhámu. Everywhere where the deities worship is holy dham. Tam, kde se uctívají božstva, to je svatý dhám. Good to chant together Je dobrý in zpívat the temple. pohromadě v chrámu. And that will help us to reduce the material absorption. A to nám pomůže snížit tu hmotnou absorpci vědomí. So we cannot get rid from the disease at once. Tak my se najednou nedokážeme zbavit celé té nemoci. It's a gradual Je process. to postupný proces. But if you chant together Ale pokud zpíváte pohromadě in the temple, v chrámu, and we try all of us try really to concentrate. a všichni z nás se velice snaží se soustředit, That's very powerful. tak to je velice mocné. So by that, Bhaktivinoda Thakur said our chanting, if we chant in that way, our absorption material things will be reduced. A Bhaktivinoda Thakur říká, že pokud tímto způsobem budeme zpívat, tak to naše jako pohroužení se do těch hmotných věcí, tak se sníží. So because one becomes inspired by such devotees, and by that one will give up the fault. Protože pak bude naše ono inspirovaný takovými oddanými a vzdáme se toho. And gradually, one will get attraction for the name and be anxious to chant the name. A postupně my získáme, my budeme přitahovaní ke svému jménu. A tak. Therefore, advanced devotees, they recommend one lives in a place where Krishna had his pastimes. A proto doporučují pokročilí oddaní, aby ta osoba žila na místě, kde Krishna měl své zábavy. Also, it's very powerful to chant near Tulsi. Také samozřejmě je velice mocné zpívat v blízkosti Tulasi. That near Tulsi, in association of devotees, and gradually increasing the period of chanting. V blízkosti Tulasi, ve společnosti oddaných a postupně zvyšovat jako to zpívání, tu koncentraci. So the second type of problem to be attentive chanting is laziness. A ten druhý problém v tom, jakože se nemůže stát, že nemůže pozorně zpívat, je lenost. If one chants and one wants to stop chanting before the round is finished, that's laziness. Bhaktivinoda Thakur says. Pokud zpíváme, please once more. Když nedoděláme kolo. Jo, když nedoděláme kolo, tak Bhaktivinoda Thakur říká, že to je lenost. Therefore, one should association with devotees who do not waste time in material things. A proto bychom se měli združovat s oddanými, kteří nestrácejí čas s hmotnými věcmi. Associate with those devotees who chant and remember the holy name. Máme se združovat s oddanými, kteří zpívají a vzpomínají na svaté jméno. And are deeply absorbed in the chanting of the holy name.
jsou hluboce pohrouženi ve zpívání svatého jména. If we associate with such devotees, we will develop a similar taste, and enthusiasm will come to the lazy mind. Pokud se združujeme s takovými oddanými, tak získáme speciální chuť a to nadšení se proto vzroste v té mysli. And by that one will overcome the offense of laziness or inertia. A pak překonáme to vlastně ten problém té lenosti zpívat. Then one will become determined to increase chanting every day. A pak bude ta osoba odhodlaná navyšovat to zpívání každým dnem. The third type of inattention, probably the most dangerous, Ten třetí druh nepozornosti a pravděpodobně ten nejvíce nebezpečný is distraction. je rozrušení. That from distraction, all kinds of inattention are born. Z toho rozrušení tak všechny druhy té nepozornosti se zrodí. The fault resides, the fault resides in attraction for women, or for men in the case of women. Ta chyba je v tom, že je tam ta přitažlivost k té ženě nebo k muži, když jde o ženu. Attraction for material success. Nebo ta přitahovanost k tomu hmotnému úspěchu. Attraction for victory. Přitažlivost, Having a desire for position. přitahovanost k vítězství nebo k nějakému vlastnictví. And then you have the cheating propensity of the mind. A nebo máme také tu podváděcí sklon té mysli. How can we overcome this fault? Jak můžeme překonat tu chybu? Any ideas? If we keep ourselves maximally safe from these distractions. And how do you do that? For example, like in the temple room, we have the phone and not in the temple room with us, and like in a safe place. Chanting. Okay. That it looks like one must behave in a certain way. Jo. Takže můj návrh byl, že jako čentovat na správném místě, bezpečně, nebude to rozrušení, jako telefony a takhle. A takže Mára říká, že ano, ta osoba se musí jako chovat správným způsobem. How can we train our mind not to be distracted? Tak jak můžeme vychovat tu naši mysl, aby nebyla rozrušena? Yeah, whatever you do, it's important. Material or spiritual, if you have attention, is very powerful. Tak cokoliv my děláme, ať už hmotného nebo duchovního, tak ta soustředění je velice mocné. If you have to study something or to memorize something, if you have attention, it will go quick. Pokud se musíme něco naučit, nastudovat, tak v té pozornosti to bude velice rychlé. So how to cultivate this attention? Tak jak kultivovat tu pozornost? We need to train the mind to be attentive. Musíme trénovat mysl, aby byla pozorná. But first we should follow proper Vaishnava behavior. Ale nejdříve bychom měli následovat správnou vašnavské chování. A good day to train the mind is on Ekadashi. Dobrý den, jak trénovat mysl na Ekadashi. On Ekadashi one should stop thinking of eating. Na Ekadashi by osoba neměla myslet na jezení. Like the Mota quotes it, and all day and night chant in the association of devotees. A Bhaktivinoda tako říká, že celý den a noc zpívat ve společnosti oddaných. And listening to the scriptures A naslouchat písmům. in association of devotees in the holy dham. Ve společnosti oddaných ve svatém dhámu. And that will increase the bhakti portion of one's mind. A to navýší tu bhakti v mysli oddaného. The higher taste will come, the lower taste will go. A vyšší chuť přijde a ta nižší chuť odejde. Then the desire for material objects will disappear. Pak ta touha po hmotných věcech odejde. So what do we need to do to train the mind to give up these material desires? Tak co musíme dělat, abychom vytrénovali mysl a zdali si těch hmotných tužeb? Chant Hare Krishna Zpívat Hare Krishna. always. Neustále. That, of course, yes. Samozřejmě ano. Stop thinking of sense gratification. Přestat myslet na smyslový požitek.
that will not help us. To nám nepomůže. That we can absorb ourselves in our mobile phone Můžeme se absorbovat do těch telefonů and look on the internet to the news of the day. a podívat se na internet na novinky dneška. And it's all problems. To jsou samé problémy. How is that going to help you? Jak ti to může pomoct? It's going to increase your anxiety. Jen to navýší tvoji úzkost. And when you want to chant, then this anxiety comes in your mind. A když se budeš chtít zpívat, tak ta úzkost přijde na tvoji mysl. It's not going to benefit you. Nedá ti to žádný prospěch. That it leads to so many forms of inattention. Tak to vede k tolika druhům nepozornosti. That, but sometimes we think, yeah, we have to chant a lot of rounds and it will go better. A někdy my si myslíme, ano, tak budu zpívat spoustu kol a ono se to zlepší. It's another mistake. A to není chyba. Don't strive to chant many rounds. Nepokoušejte se zpívat, nebo neusilujte o to zpívat co nejvíc kol. Strive to chant quality rounds first. Usilujte o to, abyste nejprve zpívali kvalitní kola. If you can chant quality rounds, you can increase. Pokud můžeme zpívat kvalitní kola, tak můžeme navýšit. First increase your attention. Nejdříve navýšíme naši pozornost. And don't increase the numbers of rounds for the show. A nenavyšujte počet kol pro show. First, we should do what we can manage. Nejdřív musíme dělat to, co dokážeme zvládnout. What we can manage is what you can chant with attention. A to, co dokážeme zvládnout, tak je to, co můžeme zpívat pozorně. And who is controlling the mind and senses? A kdo ovládá mysl a smysly? Rishikesha. Who is that? The Lord of the Senses. The Lord of the senses. Krishna is called Rishikesh. That. Yes, but we should do our part also. Ale také bychom měli dělat tu naší část. Not Krishna is controlling. No, Krishna is controlling the material energy Nejen, že Krishna to ovládá, protože on Krishna ovládá tu hmotnou energii, and the spiritual energy. také duchovní energii. If we chant with attention, we come under the spiritual energy Když zpíváme s pozorností, tak se dostaneme pod tu ochranu duchovní energie and get spiritual protection. a získáme duchovní ochranu. But that depends on Krishna, that we develop this ability. A to závisí na Krishnovi, abychom vyvinuli tuto schopnost. Therefore, we should always pray to Krishna, please help me to chant clear, attentive rounds with a fixed mind. Proto bychom se měli neustále modlit ke Krishnovi, prosím, dovol mi zpívat jako pozorná a kvalitní kola. Because on one's own strength, one cannot accomplish anything. Protože na základě vlastní síly, tak ta osoba nemůže dosáhnout ničeho. So I think we discussed the 5 offenses, and we had an extra offense here, inattentive. So we cannot discuss all the offenses. Tak my jsme to probrali 5 těch přestupků a já nevím, jak řeknu, no, 5 přestupků a jako ten vedlejší. Maharaj, we didn't discuss the 5th. It was the creating holy name explanation. The 5th offense. Yeah, the 5th offense is thinking that the chanting of the holy name is imagination. I think it was like creating, because in the last lecture on the end you told about that we will discuss next time that creating explanation of the holy name. Interpreting the holy name. Interpreting. Yes. Okay. But, so
First, it is said in the scriptures, if you chant once the holy name, tak v písmu je řečeno, že pokud jednou zpíváme svaté jméno, by the potency of the holy name, your heart becomes purified. tak tou silou svatého jména se naše srdce zcela očistí. So we chant once the holy name, our heart is purified. Tak jednou zpíváme svaté jméno a naše srdce je čisté. Is it true or not? Je to pravda nebo ne? Yes. Yes, it's true. You have the experience? Ano, je to pravda, máš s tím tu zkušenost? No. No. Okay. Okay, that's honest. To je upřímné. No, the reality is that the statement is true. Pravda je taková, že ten citát je pravdivý. The holy name has the potency. To svaté jméno má tu moc. The same potency as Krishna, because it's Krishna. Stejnou moc, jako má Kršna, protože ono je Kršna. But it manifests only its potency to one who chants, to one who chants with a pure motive. Ale ono projeví tu svoji moc pouze tomu, kdo zpívá s čistým motivem. If we commit these offenses, these 10 offenses, we don't have the right motive. Pokud děláme ty přestupky, tak nemáme správný motiv. Because these material desires in the heart are motives to enjoy separately from Krishna. Protože ty hmotné touhy v srdci jsou motivy, jak si užívat nezávisle na Kršnovi. So therefore, it's not an exaggeration, but unless one gives up these offenses, the full potency of the holy name will not manifest. Takže ono to není přehánění, jenom do té doby, dokud my se nezbavíme těch přestupků, tak ta plná moc toho jména se neprojeví. It's like when outside you see a lot of clouds in the sky. Je to jako když venku vidíme spoustu mraků na nebi, The full potency of the sun is not manifest. tak plná ta moc toho slunce se neprojevuje. At night, the potency of the sun is not manifest. V noci tak ta moc toho slunce se neprojevuje. Indirectly a bit through the moonshine, but Nepřímo se projevuje skrze měsíční svět. so if we chant with offenses, it's like the night. Že když zpíváme s přestupky, tak je to jako noc. Like the night. But if we start to give up these offenses, Ale když se začneme zbavovat těch přestupků, it becomes daytime. tak se to změní na den. It's called namabhas To může říkat chanting. náma bhása. Then gradually the potency of the holy name will manifest. A pak postupně ta moc toho svatého jména se projeví. And after 30-40 years chanting, we are a little purified. Po 30-40 letech my se trochu očistíme Then we come in the sunshine. a přijdeme k tomu přímo slunečnímu záři. And then we chant the pure name. Pak zpíváme čisté svaté jméno. So we should not minimize the effect of the chanting. The fault lies in our heart that we are chanting with offenses, or with an offensive mentality. Takže bychom neměli zmenšovat moc svatého jména. Ten problém je, že v našem srdci tak máme tu přestupkářskou mentalitu. Material desires are an offensive mentality. A ty hmotné touhy znamená přestupkářská mentalita. Because material desires means it's for my enjoyment. It should be mine for my enjoyment. Protože hmotné touhy znamená, že by to mělo být pro můj požitek. But everything belongs to Krishna. Ale všechno patří Kršnovi. And it's for his enjoyment. A je to pro jeho požitek. So all this material enjoyment leads to suffering. That's the reaction. Karmic reaction is suffering. Že všechny toto hmotné požitek
tak končí v utrpení, v karmickém utrpení. We think that the body is an instrument for our enjoyment. My si myslíme, že to tělo je nástroj pro naše vlastní užívání se. But we are a spirit soul. Ale my jsme duchovní duše. Vedanta Sutra said that Anandamaya Vyasat, the spirit soul is meant for enjoyment. Vedanta Sutra říká Anandamaya Vyasat, že duchovní duše je určená k požitku. The spirit soul is spirit. Duchovní duše je duchovní. How can the spirit soul enjoy matter? A jak si může duchovní duše užívat hmoty? No, spiritual enjoyment. Ne, duchovní je požitek. Spiritual enjoyment comes with if we come in contact with the source of all energies. Tak ten duchovní požitek přijde, když se dostaneme do styku se zdrojem všech duchovních energií. Krishna is completely spiritual. Krishna je naprosto duchovní. And we need to connect the soul, our real self, with Krishna. A my musíme vlastně spojit tu nás jako duši s Krishnou. How is that contact made? A jak se tento udělá? Krishna say, man mana, Krishna říká man mana, you think of me. mysli na mě. Krishna is everything. Krishna je všechno. Everything in this world is Krishna. Všechno v tomto světě je Krishna. Because it comes from Krishna. Protože to pochází z Krishna Krishna. is everything. Krishna je vším. Krishna is in control of everything in this world. Krishna ovládá všechno v tomto světě. He's controlling our heartbeat, On ovládá náš srdeční tep, the blood going through the veins, krevní oběh, making our digestion work. je náš trávicí systém. It gives us success in life and failure as a result of our past karma. You cannot change. Uděluje nám úspěch v životě nebo selhání podle naší karmy, a to nemůžeme změnit. But the spirit soul is not meant to in this temporary material body to rot in this material world. Ale duchovní duše tak není určena k tomu, aby v tomto hmotném těle tady hněla v hmotném světě. The spirit soul is meant to connect with Krishna. Duchovní duše je určena ke spojení s Krishnou. And that connection is a connection of love. A toto spojení je spojení lásky. To love Krishna is bhakti yoga. Milovat Krishnu je bhakti yoga. But we don't know what love is. Ale my nevíme, co láska je. We think love is lust. My si myslíme, že láska je tíč. Love is related to the body. Láska je určen, jako se stavuje k tělu. No, real love is selfless. Ne, skutečná láska je nesobecká. Everything comes from Krishna. Všechno pochází z Krishny. Out of gratitude, we offer everything back to Krishna. A z té vděčnosti tak my nabízíme všechno Krishnovi. It's the basic principle in Bhagavad Gita. Jachnachta karmanyo yatra lokayam karma bandhana. That's the first thing Krishna says about karma yoga. That do your duty perform your work out of duty. Don't be attached to the results. Don't be selfish. To je ten základní princip, který vysvětluje Krishna Bhagavad Gita na začátku té kapitoly Karma Yoga, že ty dělej svou povinnost, ale nebuď přitahovaný k těm výsledkům té práce, nebuď sobecký. And then you become purified from this material design. A pak se očistíš od těchto hmotných tužeb. And when they are gone, you can go to the next stage and develop love for Krishna. A když odejdou, tak se můžeš dostat na další úroveň a vyvinout lásku ke Krishně. And that connection with Krishna is called devotional A service. to spojení s Krishnou se nazývá oddaná služba. We serve Krishna My sloužíme Krishnovi with devotion. s oddaností. The soul is the consciousness. Tak duše je vědomí. With our consciousness, we can connect with Krishna. A s naším vědomím my se můžeme spojit s Krishnou. But to connect with Krishna, we need a consciousness saturated with devotion, A abychom love. se spojili s Krishnou, tak musíme být vědomí napuštěné oddaností. Love means giving serving the beloved
without asking something in return. Láska znamená sloužit milovanému bez očekávání něčeho na oplátku. And if we can develop this love and connect with Krishna, Ananda Maya Vyasat, we feel ecstasy of love, which is nothing compared on any enjoyment in this world. A pokud dokážeme tu lásku jako nabídnout Kršnovi, tak potom zažíváme extatickou lásku, extázi, kterou nemůžeme zažít v ničem v tomto hmotném světě. All our relationships, all our success, everything we have done is taken away at the time of death. Všechny naše vztahy, všechny náš úspěch, všechno, co jsme dosáhli, tak je nám vzato v okamžiku smrti. But if we develop love for Krishna, that relation continues after death. Ale pokud rozvineme lásku ke Kršnovi, tak toto nám zůstává po smrti. It's eternal. Je věčná. And holy name is Krishna. Svaté jméno je Kršna. And when we minimize the power of Krishna, that is an offense. A pokud snižujeme tu sílu, moc Pána Kršny, tak to je přestupek. It's called Artavad. To je artavát. So the statement in the scriptures about the power of the holy name are not exaggeration, but they are the true effects for one who chants with a pure heart. Takže tu ty popisy slávy svatého jména Pána Kršny v písmech, tak to není jako přehánění, ale je to stav pro člověka, který je čistý v srdci. So therefore our mentality in the chanting is so important. To naše mentalita při zpívání je tak důležitá. A mentality to give our love to Krishna, to serve Krishna, without asking something in return. Ta mentalita dát naši lásku Kršnovi a sloužit Kršnovi bez očekávání ničeho na oplátku. Lord Krishna Chaitanya said therefore that the mood of the chanting should be as follows. A Šri Krishna Chaitanya Mahaprabhu řekl, že právě ta nálada v přispívání by měla být takováto. Trinata Pishanichana Tarora Visaisnena Amana Madadana Kirtanya Sadahari Najanam Nadanam Nasundarim Kavdavaish Jahisakamayi Mama Chamami Chamamishvari Bhavta Bhaktara Haiptukitvayi. It says one should feel more humble than a straw in the street. On říká, že bychom si měli považovat za nižšího než tráva na ulici. One should be more tolerant than a tree. Měli bychom být více tolerantní než strom. One should be devoid of all prestige, not wanting honor. Měli bychom neočekávat žádnou úctu pro sebe. And give all honor to others. A vzdávat veškerou úctu ostatním. One should not want wealth. Neměli bychom chtít bohatství. One should not want a relationship with the opposite sex. Neměli bychom vyhledávat vztahy s opačným pohlavím. One should not want followers. Neměli bychom chtít mít následovníky. That one should not even want liberation from material suffering. Neměli bychom dokonce ani chtít mít osvobození z hmotného utrpení. One only should want to serve Krishna life after life. Měli bychom pouze chtít sloužit Kršnovi život za životem. If you chant a holy name in that mood, you will become purified very quickly. Pokud budeme zpívat svaté jméno v této náladě, tak se velice rychle očistíme. Therefore, the devotee does not take the name for his own material enjoyment. Proto oddaný nepřijímá svaté jméno pro svůj vlastní smyslový požitek. It does not ask any material benefit. On nežádá o žádný hmotný prospěch. That some are thinking that the chanting of the holy name is something like karma kanda. It will give us material gain, but that's cheating. Někdo si někdy myslí, že to zpívání svatého jména jako karma kanda, my z toho bude mít nějaký hmotný prospěch, ale to je podvádění. The holy name of Krishna, and Krishna helps you to make spiritual advancement, come closer to your eternal situation.
so that you don't have to take birth, death, old age and disease again. Svaté jméno a Pán Kršna, oni pomáhají tomu, kdo to zpívá, tak udělat duchovní pokrok a přiblížit se k tomu svému věčnému postavení, kdy jsme ochráněni před tím zrozením, stářím, nemocí a smrtí. So Krishna says in Bhagavad Gita, Ananda Sinthyantayam Yechna Paripashti Tesam Nityam Yuktyam Yogakshenam Pramyam. To my devotees, I give everything they need to make further spiritual advancement. Kršna říká, že mým oddaným já dávám všechno, co oni potřebují k duchovnímu pokroku. And I protect their spiritual A advancement. já ochraňuji jejich duchovní pokrok. Yeah, we have many people, especially Shiva followers, they don't want to know about Krishna. Máme spoustu lidí, zvláště ti, co následují Pánu Šivu, tak nechtějí vědět o Pánu Kršnovi. Krishna gives only trouble. Look at these Pandavas, so much trouble. Kršna dává pouze problémy. Se podívejte na ty pándovce, samý problémy. Shiva is Asutos, easily pleased, Šiva tak je snadno potěšený, když člověk se potěší. easily angry also. A také se snadno naštve. But it gives you quickly, the votes of Shiva get quickly wealth and all these things. Ale Kršna, Šiva, tak on velice jako rychle uděluje to bohatství a ty výsledky. That's very nice. To je velice pěkné. So I met people saying in India, Krishna, he gave me only trouble. Já jsem potkal lidi v Indii a on řekl jako jeden, že Kršna, on neudělal jenom potíže. But the essence of life is to get liberated from all these material desires. Ale ta esence života je osvobodit se od všech těch hmotných tužeb. Lord Shiva has two kinds of disciples. Pán Šiva má dva druhy žáků. Lord Shiva, he educates, he associates with great sages and instructs them in bhakti yoga. Pán Šiva se sdružuje s velkými mudrci a dává jim pokyny ohledně bhakti yogy. But also is very merciful to those who want material gain, who are in the mode of ignorance and passion. A také je velice milostivý těm, kteří chtějí hmotný zisk, těm, kteří jsou v kvalitě vášně a nevědomosti. Krishna is different. Kršna je odlišný. Krishna wants us to make spiritual advancement. Kršna chce, abychom dělali duchovní pokrok. When he sees that his devotees too attached to material things, but he cannot let it go. Když vidí, že oddaný je tak moc připoutaný k těm hmotným věcem, ale nemůže se toho zdát. Krishna mercifully takes away what he's attached to. Kršna milostivě mu odebere to, na čemu je připoutaný. And then the attachment goes. A pak The devotee realizes that this material things will never make me happy, and he becomes detached. A pak ta připoutanost odejde a on zrealizuje, že hmotné věci mě nikdy neudělají šťastným a takhle se odpoutá. We suffer in this world because of attachment. My trpíme v tomto světě kvůli připoutanosti. And Krishna takes it away, that attachment, from our heart. Kršna odebírá to připoutanost našeho srdce. And then you never suffer again. A pak už nikdy netrpíte. It's a beautiful gift. To je nádherný dar. But people, materialistic people, cannot understand this. Ale materialističtí lidé to nemůžou pochopit. That it is in Bhagavad Gita. Je to Bhagavad Gita. Krishna says, one who lives only for the pleasure of the senses lives in vain, for nothing. Kršna říká, že ten, kdo žije pouze pro smysly, tak žije pro nic. You may have the best life, the best family. At the end you have to die. It's all gone. And what happens with your next life, they don't care. Můžete mít ten nejlepší život, tu nejlepší rodinu, ale potom, až umřou, tak všechno je, se vším je konec. A to, co je potom, o to se už nestarají. And because of their attachment to sense gratification, in their next life they become animals. A kvůli jejich připoutanosti ke smyslovému požitku, tak v příštím životě se stávají zvířaty. But if one performs devotional service, one chants the holy name with that attitude, your material attachment goes and you become more happy and happy in this life.
Ale pokud někdo zpívá svaté jméno s tím správným postojem, tak ty hmotné touhy odcházejí a pak se staneme šťastnými. So to chant the holy name and want Krishna to give you material results is cheating. Takže zpívat svaté jméno a chtít po Kršnovi, ať nám dá hmotný zisk, tak je podvádění. It's offensive. Je to přestupkářské. And what is this? How can we get rid of this offense if we have committed this offense? We chant his holy name for material benefit. Jak se můžeme zdát tohoto přestupku, když třeba jsme zpívali svaté jméno pro ten hmotný zisk? Bhaktivinoda Thakur said, this offense of Artavat, if one has committed it, one should humbly go before an assembly of Vaishnavas, devotees, and reveal this offense at their feet, begging them for forgiveness. A Bhaktivinoda Thakur říká, že pokud jsme tento přestupek, tu artavádu, tak jsme jako dělali, tak máme jít oddaným, padnout u jejich lotosových nohou a prosit je o odpuštění, že jsme tento přestupek dělali. Vyjevit ten přestupek jsme ho dělali. But even worse than chanting for material benefit is committing sin on the strength of the holy name. Ale pokud někdo pokračuje s tím, že chce zpívat pro ten svůj vlastní požitek, prospěch, tak vlastně dělá, že řeší na tom síle svatého jména. The root cause of this offense is based on ignorance. A ten kořen tohoto přestupku je založen na nevědomosti. If one follows the process of devotional service of chanting and hearing about Krishna, worshipping the deities, and study the scriptures, then very quickly this stimulation of lust of the senses, it leaves the heart. Pokud někdo následuje ten proces, že opěvuje Kršnu, naslouchá o něm, uctívá božstva, studuje písma, tak velice rychle ten chtíč tak začne opouštět to srdce. And the devotee who chants nicely comes quickly to the Paramatma realization. Paramatma is an expansion of Krishna. And one feels Krishna in the heart, thinks always of Krishna in the heart with love. A ten oddaný, který takto pokračuje a se správným postojem zpívá, tak velice rychle dojde do toho stavu, že zrealizuje na duši v srdci. Therefore, to chant properly, we must do everything what's favorable for bhakti and reject what's unfavorable. Proto, abychom mohli zpívat správně, tak musíme udělat všechno pro to, abychom jako přijali ty příznivé věci pro bhakti a zbavili se všech těch nepříznivých věcí pro bhakti. What's unfavorable? A co je nepříznivé? Rupa Goswami says 6 things unfavorable for developing devotion. Rupa Goswami říká 6 věcí, které jsou nepříznivé pro rozvoj oddanosti. Atyara payashasya prajalpaniyamaha jnana sangam sabaudyamsha satbir bhaktir vinashati. 6 things that destroy our bhakti. 6 věcí, které zničí naši bhakti. Eating more than necessary. Jí více než je potřeba. Over endeavor for mundane things that are very difficult to obtain. Příliš se snažit o všechny ty hmotné věci, které jsou obtížné dosáhnout. Talking prajalpa. Talking, criticizing others, speaking about unnecessary, about sense gratification and mundane subject matters. Hovořit prajalpu, to znamená kritizovat ostatní, nebo hovořit zbytečně o věci, které se týkají světských záležitostí. Of one becomes a devotee and one chants, but one does it because one needs to do it, but there is no attraction to. Nebo zpívat svaté jméno a dělat to jen kvůli tomu, že to musím dělat, ale není tam vlastně žádná jako attraction, jako přitažlivost k tomu svatému jménu. Associating with people who are very greedy, businessmen. Združovat se s lidmi, kteří jsou velice chamtiví, businessmeni. You can become a businessman when
expert in exploiting the material energy for our sense gratification. Se můžete stát businessmanem, jak vykořistovat tu hmotnou přírodu pro ten smyslný požitek. You can become a master in business administration, master in setting up systems to exploit the best way the material energy and to get with the least effort, the greatest result. Takže se můžete stát pánem nějaké té business administrace a vymyslet plány, jak co nejvíc vykořistovat tu hmotnou přírodu za co největší snahou a získat co největší zisk. So being greedy for mundane achievements is very, very dangerous for spiritual life. Takže být takhle příliš chamtivý pro ten hmotný požitek je vlastně ničivé pro tu oddanou službu. Rupa Goswami says there are 6 things we should do. A Rupa Goswami říká, že 6 věcí, které bychom měli dělat. Utsayani sayadaryat tatat karma pavartanat. Jnanam sangas tyaga santas satorite satya bhakti prashidati. 6 principles which are favorable for bhakti. 6 principů, které jsou příznivé pro bhakti. One must be enthusiastic, Člověk musí být utsa. nadšený, utsa. One should be enthusiastic in all the practices of devotional service. Člověk musí být nadšený do všech praktik oddané služby. Enthusiastic in chanting about Krishna. Nadšený do opěvování Kršny. Enthusiastic about hearing about Krishna. Nadšený do naslouchání o Kršnovi. And enthusiastic in serving the deity, in cooking for Krishna. Nadšený do sloužení božstvu a vaření Kršnovi. So that enthusiasm is very important. Tak to nadšení je velice důležité. And one should be patient. A osoba taky by ten člověk měl být trpělivý. Spiritual advancement does not take just a few days. Duchovní pokrok nezabere pouze pár dní. It may take many years. Může to zabrat mnoho let. But every day we perform devotional service, we change a little. A každý den, co děláme oddanou službu, tak se postupně měníme. Like every day we look in the mirror. Každý den se podíváme do zrcadla. Did we change from yesterday? Změnili jsme se včera, Yes, we did, but we cannot see it. ale nemůžeme to vidět. That every day we change a little. Každý den se trošku změníme. Every day we chant, we perform devotional service, and so on. We make a little advancement. Každý den zpíváme a děláme oddanou službu a děláme malé pokroky. So Nishya, and one should have confidence. Takže to je to dhairia a to nišaját, měli bychom mít o to odhodlání. If I follow this process of devotional service, I will become purified. Jo, takže tu důvěru, že pokud budu následovat ten proces, tak já se očistím. So we are changing. Že my se měníme. Our attachment are different. A ta přitažlivost se mění. We become healthy attached to Krishna. Postupně budeme přitahováni ke Kršnovi. When we become attached to Krishna, we become detached from this world. A když budeme připoutaní k Kršnovi, tak budeme odpoutaní od tohoto světa. You cannot be attached to this world and attached to Krishna. That's not possible. Nemůžete být připoutaní k tomuto světu a být připoutaní ke Kršnovi, to není možné. That is sahaja. To je sahadžia. That is false. To je falešné. That will not happen. To se nestane. And one should follow in the footsteps of the devotees, great acharyas. A člověk měl následovat ve šlépějích velkých oddaných áčáriů. Krishna says in Bhagavad Gita, Vitaraya Bhayakota Manmanya Mamupashvita Bhavurkhana Tapasa Buddha Madbhavam Agata. Many sages in the past, by knowledge of me, has become purified. And after being purified means getting rid of attachment, fear and anger, Krishna says.
And when we have become purified, then they develop love for me. Many sages have done that in the past. Že Kršna hovoří, že mnoho mudrců se z minulosti tak se postupně očistili a dosáhli mě dokonalosti. So why not us? They did it. Proč ne my? Oni to dokázali. And it's a fact. Many have done it in the past. To je fakt, mnoho jich to dokázalo v minulosti. Giving up material attachment is not easy. Vzdát se té hmotné připoutanosti není jednoduché. You need a very powerful process. Musíme mít velice silný proces. And the highest process Krishna says is bhakti. A ten nejsilnější proces Kršna říká je bhakti. To the devotion for Krishna, we become connected with Krishna. To oddaností ke Kršnovi, tak se spojíme s Kršnou. And that spiritual connection To duchovní spojení purifies our heart. očišťuje naše srdce. Without that spiritual connection, you cannot become purified. Bez toho duchovního spojení tak se nemůžeme očistit. Only on the surface. Pouze na povrchu. Because bhakti is the only process that is going to change your desire in the heart. Protože bhakti je jediný proces, který zní z tužby v našem srdci. It uproots the material desires. Na vykoření ty hmotné tužby. And we develop spiritual desires. A my takhle vyvineme duchovní tužby. So if we develop this love for Krishna, we live satisfied. Tak pokud vyvineme touhu po Kršnovi, tak žijeme lásku ke Kršnovi, tak jsme spokojeni. Because that's our constitutional position of the soul. Protože to je to, co je ta konstituční pozice duše. Therefore it's so important that we learn to accept what's favorable for bhakti and reject what's unfavorable. Proto je tak důležité přijímat to, co je příznivé pro bhakti a zamítnout to, co je nepříznivé pro bhakti. So then we will see Krishna as our only protector and maintainer. Takže potom uvidíme Kršnu jako našeho jediného ochránce a udržovatele. And we give up all these false concepts of I and mine. A vzdáme se všech těch falešných konceptů já a moje. So whoever takes shelter of the name, Kdokoliv přijme útočiště u jména, if he really takes shelter, we will not do sinful activities. protože pokud skutečně přijmeme u něj útočiště, tak nebudeme dělat hříšné činnosti. Anyway, much more to say on that. K tomu hodně co říct. This was the introduction on that subject. Time is over. To byl úvod k tomu té. Any comments, questions? Nějaké komentáře, otázky? Je zpívání toho svatého jména s touhou po něčem jako hmotném přestupe, proč je zároveň jako, že teď se píše, že bychom se vždycky měli obracet se vším na Krišnu. Takže takhle to zní potom, jako by to člověka mělo nutit, jako se obracet třeba na ty polobohy nebo takhle. Jo. So if the singing like for some material benefit is an offense, then why in the scripture it is said like this sarvakama moksha, you know this, that everyone should take devotional service. So it sounds like this person should rather go and worship demigod, so he will not make offenses against the holy name, because if he wants some enjoyment and he has to take devotional service, it's like contradictory. And chanting of the holy name is the means and the goal. Zpívání svatého jména je prostředek i cíl. It's the only means for purification. Je to jediný prostředek pro očištění. So if we are full of material desires, Tak pokud jsme plní hmotných tužeb, then we have to chant the holy name. tak musíme zpívat svaté jméno. But we have to learn to give up this offensive mentality. Ale musíme se naučit vzdát se té přestupkářské mentality. Internally we have material motives.
That's material desires. Vnitřně máme ty hmotné motivy, ty hmotné touhy. But the motive for which we are chanting, we should put that very clear. It's only to please Krishna. Ale ten motiv, kvůli kterému zpíváme se ty jméno, by se měli udělat velice čistý. Je to jenom pro potěšení Krishny. So in the middle of all these material desires, we must cultivate one spiritual desire. We are chanting for the pleasure of Krishna, not to ask something in return. Takže uprostřed všech těch hmotných tužeb musíme kultivovat jednu duchovní touhu. Zpívat jenom pro potěšení Krishny. We are chanting out of love for Krishna. Zpíváme z lásky k Krishnovi. And if that motivation is right, A pokud ta motivace je správná, then Krishna reciprocates with that. pak Krishna oplácí. It will start to purify our heart. A začne to očišťovat naše srdce. Therefore it's in the Bhagavatam said, Akama sarvakam mokshakam udarati tivena bhaktiuna chaitya purusham param. Whether you are full of material desires, have no material desires, or want liberation, it doesn't matter. With great force, you perform devotional service. Jako je řečeno, Krishna říká, že ať už máme všechny hmotné touhy, nebo nemáme žádné hmotné touhy, nebo toužíme potom osvobození, tak se vší silou bychom se měli zaměstnat v oddané službě. But to learn that correct motive only to please Krishna, Ale naučit se mít ten správný motiv pouze těšit Krishnu, you have first to learn what is real motive for chanting. tak se nejdřív musíš naučit, co je ten skutečný motiv pro to zpívání. And therefore our acharyas gives different definitions to put that motive right. A proto naši áčárové dávají ty různé definice toho, aby správně nastavili ten náš motiv. Rupa Goswami said, Anya bilasta sunyam jnana karmata navitam ankulena krishnanushilanam bhaktir uttama. That is the definition of pure devotion. Rupa Goswami dává tuto definici té čisté oddanosti. Pure devotion is serving Krishna without desire for material enjoyment and without desire to get liberation. Čistá oddanost, tak znamená složit Kršnovi bez touhy po smyslovém požitku nebo po osvobození. But this is called the tatastha lakshana, the secondary characteristics, even not so important than the first characteristic. A toto se ve skutečnosti nazývá tatastha lakshana, to znamená druhodné jako to vysvětlení. To není tak důležité. More important than this is we chant to please Krishna favorably. To hlavní, ten motiv, to vysvětlení je, že my zpíváme, abychom potěšili Kršnu příznivě. For the pleasure of Krishna. Potěšení Kršny. Not for your pleasure. Ne pro naše potěšení. We are not chanting to become purified. My se neočišťujeme, abychom se očistili. We are chanting to please Krishna, and as a side effect we will become My purified. zpíváme, abychom potěšili Kršnu, jakožto vedlejší účinek o nás očistí. That's one definition. To je jedna definice. That's a definition of Rupa Goswami. To je definice Rupy Goswami. The second definition, there are many, but Narada Muni. Narada Muni. Yeah. Sarvo padi vanirmuktam tat parat vananirmalam rishikena sevanam bhaktir uttama. So pure devotional service, Narada Muni said, means performing devotional service without upadis. Without upadis means without any material desire. Že Narada Muni říká, že to čistá oddaná služba se vykonává bez upádis, to znamená bez hmotných tužeb. Upadis means that without covering. A upádis znamená bez pokrivů. Our real ego is covered by false ego. Naše skutečné ego je pokryté falešným egem. The false ego is this body. Falešné ego je toto tělo. So we should not chant with motives to give pleasure to this body. Not thinking I'm this body. Not thinking I'm Czech.
not thinking I'm a man or a woman. Not thinking like that. These are upadis. Abychom neměli zpívat s tím, že hledáme požitek pro to tělo a myslet si, že já jsem Čech, já jsem muž, já jsem žena. To jsou ty upády, to, že já jsem to tělo. Our real identity is Shivera Svupa Roy Krishna Nityadas. We are a servant of Krishna. And we serve Krishna by chanting, just for his pleasure. Že skutečné upády, tak je, že já jsem věčný služebník Kršny a já chci jen potěšit Kršnu tímto zpíváním. We are serving for Rishikena. We are chanting to give pleasure to the spiritual senses of Krishna. Zpíváme pro Hrishikesha. To znamená, abychom potěšili duchovní smysly Pána Kršny. And that is pure devotional service. A to je čistá oddaná služba. That is pure love. To je čistá láska. Giving pleasure to the beloved and forget oneself. Dávat potěšení tomu milovanému a zapomenout na sebe samotného. Even ready to satisfy, even ready to sacrifice ourselves. Dokonce připravení obětovat sebe. That there are stories that Narada Muni, that he asked one Brahman, Příběh o tom, jak Narada Muni se zeptal jednoho brahmany, Krishna has a headache. Krishna má bolest hlavy. You are Krishna's pure devotee. Ty jsi Krishnu čistý oddaný. His headache can only be cured by the dust that has touched the lotus feet of his pure devotees. So give the dust of your lotus feet. A ta jeho bolest hlavy se může vyléčit jenom tím, že když přijme na hlavu prach z lotusových nohou i čistých oddaných. And that the Brahman said, I cannot do that. Tak mu dej ten svůj prach. A Brahma řekl, já to nemůžu udělat. The feet are the most dirty part of the body, and something that touched my feet, and that putting on Krishna's head, I'm going to hell. Tak nohy jsou nejvíce nečisté místo na těle a vzít ten prach z těch nohou a dát to na Kršnovu hlavu, tak to bych za to šel do pekla. And then Narada Muni came to the gopis. A pak Narada Muni šel za gopími. And said to the gopis, Krishna has a headache, and he needs the dust that has touched your lotus feet, that will purify. A on řekl Narada Muni těm gopím, tak Kršna má tu bolest hlavy a on potřebuje prach z vašich lotusových nohou, aby se zotavil. And the gopis immediately said, yes, take the dust. Ty gopis okamžitě řekli, ano, vem si ten prach. And Narada Muni said, are you not afraid of going to hell? A Narada Muni se zeptal, vy se nebojíte, že půjdete do pekla? Well, the gopis said, if Krishna is pleased and his headache is cured by that, going to hell will be our pleasure. A ty gopí odpověděli, že pokud Kršna se díky tomu zotaví a bude díky tomu potěšení, tak jít potom za to do pekla bude pro nás potěšení. But I have few more definitions, but anyway, let's keep it with two. Ale necháme to u těch dvou zatím. Does that help to understand? Pomohu ti to pochopit víc ten bod? Okay. You had also. Yes, okay. I wanted to ask about the enthusiasm. It seems to be how to say, povinnost? Duty. The duty of devotees to keep enthusiastic, right? Takže ohledně toho nadšení, tak to vypadá jako, že to je povinností daného zůstat nadšený. First I would like to ask if there is some that how can we stay enthusiastic? And the second is, I was thinking that sometimes you need to do something that seems unfavorable to keep oneself and enthusiastic. If you follow me, I don't know. Mm-hmm. Takže než bych se chtěl zeptat, jako jak se udržet v nadšení a někdy to může vypadat jako, že člověk potřebuje něco nepříznivého pro to, vypadá, že musí udělat něco nepříznivého na to, aby zůstal
enthusiasticky Jo. in Ano. devotional service. Že musí udělat něco nepříznivého, aby zůstal nadšený v oddané službě. Yeah, to keep oneself enthusiastic, it is important to recognize your material nature. Tak abychom se udrželi nadšení, tak je i důležité, abychom rozpoznali naši hmotnou povahu. So what you are good in and what you like to do for Krishna. V čem jsme dobří a co rádi děláme pro Krishnu. Do that with Krishna, for Krishna, because that you will more easily do with enthusiasm, because you are good in, you like it. Tak dělejme to pro Krishnu, protože to snadněji budeme dělat s nadšení, protože jsme tam dobří a děláme to rádi. So we have all our nature. Tak máme všichni svoji povahu. And if you do that, you will feel materially satisfied. A pokud to budeme dělat, tak se budeme cítit hmotně spokojení. And you get spiritually inspired. Pak jsme duchovně inspirovaní. So that is important. Tak to je důležité. That one acts according to one's nature, material nature. Že člověk jedná podle své hmotné povahy. We engage our material nature in spiritual activities. Bychom zaměstnali to naše hmotnou povahu v těch duchovních činnostech. A second point is that if we are not enthusiastic, Druhý bod je, že pokud nejsme nadšení, but you try to be enthusiastic. ale my se pokoušíme být nadšení. And in the beginning it's a little artificial, A na začátku to trošku umělé, but you will see that your trying to be enthusiastic will affect other devotees. ale uvidíme, že ten náš pokus být nadšený ovlivní i ostatní oddané. And they will become enthusiastic and it will affect you. A oni taky z toho budou nadšení a potom zase ovlivní nás. But also it's important in spiritual life to be balanced with things. Ale také je důležité v duchovním životě být v rovnováze. That we should come out of our comfort zone, right? But we cannot cross boundaries which are too far. So therefore we need some engagement. We need some recreation, balance. Takže my samozřejmě musíme vyjít z té naší komfortní zóny, ale nesmíme překročit zase určité hranice. Takže my potřebujeme nějaké překonání sebe sama a potom zase nějakou rekreaci. You need sufficient rest, because if you are not rested, you cannot chant with attention. Potřebujeme mít dostatečný odpočinek, protože pokud nemáme dostatečný odpočinek, tak nemůžeme zpívat s pozorností. So we have to be careful not to bring ourselves in a situation where we have an imbalance. Tak musíme být obezřetní, abychom se nedostali do situace, kdy jsme v nerovnováze. That balance is very important. Ta rovnováha je velice důležitá pro duchovní And život. that's for everyone's different. A to je pro každého jiná. But when one handles this carefully, Ale když někdo to se s tím dokáže vypořádat dobře, and one engages sufficiently in what one's like, that kind of devotion service, a když se někdo dostatečně zaměstná v té službě, kterou dělá rád, then steadily one will be able to maintain one enthusiasm in the long term. pak snadno ten člověk si uchová to nadšení v dlouhodobé měřítku. So we are all different, Tak my se všichni jiní and devotional service is done voluntarily. a oddaná služba se dělá dobrovolně. You cannot love someone by force. Nemůžete někoho milovat silou. So that voluntarily, that enthusiasm, we must try to stimulate. Tak dobrovolně to naše nadšení musíme stimulovat. But yes, that like I'm traveling for years now, Ale ano, já například cestuji už dlouhá léta. very busy. Jsem velice zaneprázdněný. I never think about, am I enthusiastic, am I not enthusiastic? I'm just going. Já někdy nepřemýšlím, jestli jsem nadšený nebo nejsem nadšený, prostě jedu. But in between, the body need to also rest. Ale mezi tím to tělo potřebuje také odpočívat.
And I stay a few days at the coast, and I engage also in devotional service, but I have a little more stomach walks and so on. And so then I'm fit again to go afterwards. A někdy zůstanu pár dní u koust, jako pobřeží a trošku víc třeba relaxu, na procházku a takhle, ale furt praktikuju, jako dělám modernou službu. So balance is important. Tak ta rovnováha je potřeba. Yeah, does that help? Yes. Pomohu to? Good. Thank you very much. Děkuji mnohokrát. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai Prabhupada.